auto. A tak to hezky vypadalo. A máš lyžař jede. Je to ráda. Co vynes mi říct, jedu naposledy. Už není kam. Co? Teď ti říkám, poslední za vždycky dopadne špatně. To říkal, ještě jednou to stihnu. Ne, nedojela. To je to nestihnu. Vůbec tam nepočítá do rána. Tak ještě zítra, Beruško. Dopoledne. Já budu balit. Letuška jede, letuška. Letušku. A toč hlavně, jak hodí držkopal. No, teď se padne. Hoď držku, ať máme nějaký záznam. No. Já jsem se neměla strašit, že zajedu. Hele, nevymlouvej se, neumíš to. Já jsem měla taky tak krásně.